Nabídnul jsem Bright, že si zahraje Manhunt. Manhunt můžete určitě znát například od Dreama. No a pokud mě Bright dokáže zastavit dohrát Minecraft, tak dostane 1000 korun. Do komentářů si tipněte, kdo schválně vyhraje. A by the way, pokud tě baví má videa, tak prosím přihlaš se k odběru a zvonečku. YouTube mi poslední dobou maže odběratele, tak si to raději zkontroluj. Díky moc. A ještě nemrčujte teďka.cz vrcholí prodej mého merče. Koupí jakýkoliv produktu, podpoříš jak mě, tak i tvůj šatník. Tak jo, a už se můžeme vrhnout na video. Tak jo, jsi připravena? Ano, jsem. Tak já běžím. Rostička. Jo, pojď. Já za tebou. Dobré. Hej, do koho tady bušíš? Kámo, já jsem největší Dream fanoušek, takže jako nemáš absolutně šanci, prosím, mě dohrat. Ne, počkej, ne. Já potřebuji nějaký bloky, prosím, hlínu. Yes, tak, dobrý. Mám. Prosím, ať je tady něco tady, já tady něco strašně teďka potřebuji. Jo. Utíkám. Nedohoníš mě, nemá šance. Já jsem si tohle vždycky chtěl strašně vyzkoušet a úplně, ne. Počkej, já si tady vezmu bloky, abych měla nějaký jídlo, kdybych náhodou potřebovala jíst. Ty máš vlastně ten kompas, ne? Takže ty mě vlastně vidíš furt. Ano, okay. A pár se tě docela vždycky jako prozraděj. OK. Pryč. Ne! Já tyhle mám nějaký bruknutý, já to vidím přímo před krosem a ne před ne za tebou. Co? Ahoj. A jo, já tě vidím. Já jsem tě hledala, nazdar. Už jsem se ztratil. Fakt? Ještě, že mám ten kompas, ale ještě, že vím aspoň ten směr. Tak, už mám crafting, už budu mít meč za chvilku, normálně. Jo, počkat, už máš Stone Age, aha. Pozor, tak to ne. Kde paseš, kulišáku? Tady! Tady! Já jsem vysekla! Kde jsi? Ježiši! Co se děje? Tady! Kde jsi? Počkej! Tady! Yes! Yes! Pojď, prosím! Kámo, teď jsem byl strašně close! Jesus! Já jsem jako prohodil jenom a teď krutíkám zase já. Mně se to teď reálně seklo v ten nejhorší moment. Takhle to dopadá, když už koupím nejlevnější server, co může být. Já zatím využiju, tady nejseš. Já rovnou už i kameny meš, když ty máš dřevěný, tak já nebudu pozadu, že ano? No jasně. 27 chleba mám normálně. Já mám jenom 4. Nějaký to dřevo? Oh. Super. Nic, pohodě, jsem naprosto v klidu. Jsme tě nezabili nějaký zombík? Ne. Ne, vůbec. Tak, pasej, teď už se vydávám za tebou zase. Yes. To za achievement, to neznám, co to je. Něco dobrý, jo, kde seš? Vidím tě. No, já už tady utíkám za tebou, za kompasem. Oh, tady seš! Ty, jen počkej. Kam fuck? Yes! Yes! Teď ti tady něco odbouchlo věci. Hej, Vito. Já jsem to fakt nebyl. Vito. Ale jdu pryč, měj se, čau. Já to vrátě nemám žádný věci, dělaj si srandu. Ty jsi nevzal můj chleba? No nevzal, jsem ti nevzal žádný věci, protože oni bouchli. Chleba. Já v tom fakt prsty nemám a moje kočičky na triku už vůbec ne. Mě mi líto, ten plugin prostě řekl, že ne, nenechá ti žádný věci. Hej, a jo. Ta díra tady, no. Mám plot, haha. To super, nice, přeju. No tak já musím to se znova, no, to je, Ježíši Kriste. A tak seš ve vesnici, tak třeba vezmeš nějakýho golema. Jo, vlastně nevezmeš, protože jsem vzal já. Já tě chytím, tak normálně dostaneš. Flákanec. Jak jsi ode mě daleko? Vůbec nevím, já tady mezi tím si prostě beru věci, abych měl a čiluju se tady. Tím, že mě takhle vypleskáš rychle, tak by to nějaké armor chtělo. Já se oblouvám, no. Já se fakt snažím, tohle je první Manhunt, co jsem kdy měl a mě to vždycky baví sledovat a když si to můžu natočit, tak je to nejlepší. Jakože raně, ty to je taky můj první Manhunt a jako celkem jako dostávám zatím na frak, no. Jakože reálně já mám nahánět tebe a ne, že ty mě zabiješ. Já jsem využil prostě situace. Mám kamenný meč a nebojím se ho použít, ale rada bych jako byla nějak blízko tebe. OK, děkuju. Našel jsem něco super. Super pro tebe nebo pro mě? Píš pro mě asi, ale není to zase tak super, zakoukám. Já jsem třeba jako našel lávu a že třeba chceš do ní skočit, víš, jako to by bylo super. zas tak ne, jako. Já mám teďka konečně normální železo. Myslím si, že teď momentální chvíli jsem nejvíc v safe, doufám teda. A ten kompas se furt trackuje, ne, se myslím. No jakože ano. Vidím přesně, jakým směrem se zvedal. Super. Sleduju každý tvůj pohyb.
Oh shit. Všude, ale vlastně nikde. Ha, ha, ha. Snažím najít nějakou kejvu. Cak, cak, cak. Já tady nemám, já už mám asi tak, mám skoro tak cobblestone a víceméně to je všechno, co mám, to je moje veškeré mění a diory tady mám. Úžasný, úžasný, úžasný. To je tě fakt líto. Ach jo, dělej. Já dělám, nebo. Ne, ty ne, ty ne, ty tam klidně buď někde, že to je, OK. Jesus, co se děje dneska? Jaký oblíbený, co jo? No, dneska, zrovna v tu nejhorší chvíli natáčím. Celý den nikdo se mě neozve, ale v moment, kdy já zapnu natáčení, tak všichni mě hned potřebujou. Sru pomalu vydat někam dál. Jenom bych strašně rád řekl všem těm lidem, co mě sledujou, nejsem Dream, nikdy Dream nebudu, ale budu se snažit tohleto co nejlíp vyhrát podle mýho stylu. A můj styl znamená plížit se. To by byl jaký Big Brain, kdybych tě prostě hledala, ty bys byl někde úplně schovaný, úplně bys mě pozoroval z dálky, abych byl úplně confused. Jakoby nechci nic říkat, tak trošku se to už teďka momentální chvíli děje. Creeper! Fuj! Oh, můj bože! Kdybych neuskočila, tak je po mně, protože nemám ještě ani kousek armoru. A jo, ty bych si mohl udělat armu. Jak jsi na tom zatím? Já si tady docela chilluju. Hele, já si tady taky docela chilluju. Já jsem se říkala, že jsi tady někde u mě. Já se bojím, že dostanu něco a ty hned uvidíš, co dostanu. Nekoukej do chatu. To pak se děje? Nekoukej do chatu. OK. Ojojoj. Jako tady reálně já bez armoru s Ironovým mečem na úrovni kolik? 54. Ajajaj. A ještě jsem tady slyšel někde vodu. Počkej. Někde tady kejvá. Nevadí, jdu se vydat pomocí zvuku. Nedělej žádný zvuk, je ticho. Teď. Lalalala. A dost. Já tady mám štěrk. Paparapapa. Já teda jsem teda v dolech. Já taky. A doufám, že už nejdu nějak diamanty. Já taky. Ale vůbec tam, kde seš. OK. Jsem tady v mírný přesile. Jesus. Oh, diamanty! Ale, co to tady dělá, jako lišáci? Ale máš diamanty? No mám diamanty, krásně tady. Ne. No jo. Já tady se snažím najít jenom blbou vodu a nemůžu se vůbec dostat nahoru. Já udělám na tebe redstone trapku nějakou. Ne, bys dělala redstone trapku, WTF. Abych tě zabila nějak stylově, že jo? Jo, jasně. Tak že by to bylo cool, kdybych tě třeba, nevím, nějak pistnama úplně umlátila. Zas tak dobrý minecrafták nemůžeš být za mě. Hele, já jsem nejlepší. Ne, že bych tě nějak podceňoval, jo? Ale něco mi říká, že jako zabít mě redstone obvodem, jako nevím. Go! Kámo! Víš, kolik mám diamantů? Kolik? 6 z jednoho leziště. Já taky! Já přemýšlím, že já tady mám možná lávu, že možná půjdu do nedru. Okay. Ale ještě se k tobě přiblížím. Okay. Já už jsem jako teda full iron, 6 dia tady mám a... Já jsem právě konečně našel to, co jsem potřeboval. Ahoj, víš, co to znamená? No jo. Já možná jako budu znít jako strašný boomer, ale já neumím dělat portál pomocí takový ty taktiky, že tam si rozleješ tu vodu a to. Takže já půjdu za tebou a zkusím potom využít tvůj portál, hahaha. Já tohle naštěstí umím, tože já jsem v pohodě. Tak jo, je mi to líto, ale já už jdu do nedru. Ne, no je, ty počkej. Pecka. Žeblní prase. Dobrá. Kámo, kde to jsem? Tady se netopíři upalujou dobrovolně v lávě. Proč? Nevypadá to, že by tady byla někde fortresa? Kamo, pozor, počkej. Chtěl jsem tě říct, proč bych tě měla radit reálně, ale dobře. Nebo, ne, počkej, to dělám špatně. Já nevím, jak to udělat. Tak víš co, budu hodnej a prostě si dej game mod a postav si ten portál. OK, dobře, děkuju. Jakože vzhledem k tej to bych stavila asi, možná ona ta voda, kdyby se roztekla takhle, tak asi by to nějak šlo. Ale kdybys byla desert, tak bych ti to okamžitě zakázal, nebo kdokoliv jiný, ale když seš to ty, tak prostě ti to povolím. Děkuju. OK. Do nedru. Já si jdu pro svoje goldy. Máš nějaký goldy tam, jo? Jo, asi jo. Oh, já nemám žádný goldový věci. Já právě taky ne, ale mám 4 goldy, OK. No a kde pak seš, ale? Co já ti to řeknu, ty sem přijdeš ještě. Já nemám žádný zlatý věc, jach jo. Pam. Tak už to mi to. Já už mám boty. Já už si jdu pro svoje goldíky. A já už si jdu pro tebe. Já nebudu mít jídlo. To ti zabili jediný prase, co tam bylo. Ne, by tu. To mi připomíná, že bych si mohl udělat ještě nějaký armor. Jakoby nejsem tak, nějak extrémně vybavený, ale cítím se docela safe. Hele, okej, tak když ty takhle, tak já taky takhle. Teďka přichází ta moje nejméně oblíbená část. Já zatím. Už konečně. OK. Teď je moje nejméně oblíbená část. Ty seš? Nejseš náhodou v bezčně? Ne. Protože tady vidím nějaký kamenný schody, který jsem já nepostavila. Co? Vy to? Já tě vidím. No ty počkej. Ne, nemohla jsi přijít teďka. Ty jsi nemohla přijít, že ne? Kámo! Tu. Oh, Jesus. Tohle nepotřebuju, dobrý. Vy to? No. Ne.
Kde seš? Všude. Počkej, kde seš? Kde seš? O, okej, ne. Kde seš? Kde seš? Okej, ne, teď mi někdo nevolejte! Teď ne! Ne! Kámo! Ne, mě tady zabije brut! Mě tady zabije brut! Mě zabil brut! Tati, teď jsi mi podělal video! Kámo! Já se ti netu zvu. A dost! Ach jo! Mám tě. Oh, super!